Takže čau lidi, a zdravím, tady je Marky ze Strykrize, my jsme tady u dalšího videa. Tohle video je z... tak dělal by se říct, že to je prostě pozvánka na stream, který se bude konat celý týden, vlastně až od na pátek, protože to jdu do Skillzone, takže od pátku do čtvrtka bude to nemocný stream, protože jsem prostě nemocný, jak už můžete slyšet, a bude to každý den o 4 s webkou. Fakt každý den budu si tam hrát prostě různé hry, postupně si nějaký budu stahovat takhle. Online hry. Takže si jich určitě hodně zahrajem. Bude se to streamovat teda o 4 každý den. No a budu to teda s webkou ještě jednou. Tady takhle na boku, já bych vám to mohl ukázat, jak se to jako zvětší. Ne, to ne. Takže tady máte jako chat, vy to teda vidíte už dvakrát asi. A já vám to ukazuju takhle v malém okně, takže tady jak máte napravo ten chat a dole to, jak to tam bude. Takže když já se takhle najedu sem, a tady si napíšu třeba Rugusu Rigiru nebo Gusu, tak se mi to zobrazí tady, jo, vidíte to? Už to zobrazilo někde tady, já to nemůžu najet, že jo, myší, protože mi to zmizne. Potom ještě, co bych vám chtěl dál ukázat, tak je to, že hodně lidí se mě teď ptá, protože mám nový systém hudby, jak tam dát hudbu. Takže vy si najdete nějakou svoji písničku, dáte CTRL-C, skopírujete si tady ten celý název, takže dáte právě a kopírovat. A teď si dojdete na chatu, dáte vykřičník, song, mezera a dáte vložit, jo? A teď vám to napíšu tohle, že to bylo přidané do čekací fronty, tak fajn. Teď já to budu mít vedle na boku zaplý tohle, což je takový moje menší menu, kde to všechno kontrolu. A mě to vyskočí tady, že to právě má hrát. Já to nechci, tak jo, už vidíte, už to hraje, já to nechci pouštět a už to prostě hraje, to ta písnička. A takhle si tam můžete dávat písničky, myslím, že hrozně moc se jich dá přidat do fronty prostě. Jo, tady vidíte jméno té písničky, kolik to má, 3 roky, to neznamená nic dobrýho. Takže tak, takže ovšem budu mít to kontrolu, dokonce i o chatu tady, jak můžete vidět. Jo, napíš to i tady. Ne, tady jsou komandy si tam nepíšou do tohle, co mám tady vyrobený napravo, jo. Ale tam píše mi třeba ahoj, já jsem hezká buzna, která streamuje. Tak, ano. Tak už se to tady zobrazí, vidíte to? No, prostě zobrazíš to tam. Tak. Já myslím, že čárky tomu nedají problém. Tak, jdem to checknout. Jasný, jo, prostě úplně v pohodě. Takže všechno je úplně v pohodě udělaný, hudbu si tam budete moc vlastní pouštět, všechno, bude to pecka stream, každý den o 4 hodin těším se na vás a pojedeme nějaký dobrý hry. Momentálně si stahuju Call of Duty Host na streamu a na Originu si stahuju Battlefield 3. Jinak, co mám ještě na streamu, jak je to Counter-Strike, DayZ, Super Monday Combat a Internet. A já mám jenom vám něco řeknu, co byste chtěli vidět na stream, ne na tom, na streamu, ale... Co byste chtěli vidět, jo přesně tak, já jsem mluvil na streamu, ne na streamu, tak mi napište z těch her. Prostě si něco napište, já se to stahovat a bude to tam. Vždy, co bych vám chtěl říct, tak kdo si mě chce přijat, tak buď si najdete pod jménem playboy104414, vím, je to debilní jméno, a nebo pod jménem Hugo Talks. Taky jsem vytvořil skupinu, protože to se poslouchám, dobře, neodsuzujte mě za to. Tak jmenuje se to Bauchmanny Cripple Gang a kdo se tam chce připojit, tak se tam prostě připojte, je to veřejná skupina, už je tam 8 členů. Založil jsem to dneska okolo 12. hodiny, tohle se nevšímejte, z toho odcházím. To je jedna blbost, takže ještě se můžete připojit do takovýhle tý skupiny. Takže to by myslím, že bylo úplně všechno. Já doufám, že se tam dorazíte o 4 hodin každý den až do čtvrtka. No a uvidíme se tam, takže jo, takže zatím čus, těším se na vás.